Takže čau, já vás vítám u nového videa a dneska nainstalujeme Windows 10. Tak jako první věc tady máme tak instalační program, takže necháme češtinu a necháme tady všechno české a dáme další a dáme nainstalovat. Aktivovat Windows, no product key nemáme, protože tohle je virtuální počítač, takže dáme nemám kód product key. Tady si můžeme zvolit operační systém, tak já nechám Windows 10 Home a dám další. Tak licenční podmínky, tak musíme dát přijmout a dáme další. A tady musíme zvolit typ instalace. Upgrade nemůžeme dát, protože tohle je nový počítač, takže nemáme co upgradeovat, takže dáme vlastní jenom na install Windows. A tady vidíte nepřidělené místo na jednotce, 51 GB, to nám stačí na Windows 10 a dáme další. A právě teď se nám bude stahovat Windows. Tato instalace bude trvat poměrně dlouho, protože mám dost pomalý disk. Takže já se ozvu, až tato instalace bude dokončena. Právě teď se nás to ptá, jestli je správně, že máme nastanou Českou republiku. Ano? Teď se nás to ptá, jestli se jedná o správné rozložení klávesnice. Máme české a chceme české, tak dáme ano. Jestli chceme přidat nějaké druhé rozložení klávesnice, asi úplně není potřeba a kdybychom chtěli, tak to můžeme udělat i později, tak dáme přeskočit. Tak, je to po nás chce, aby jsme si založili Microsoft účet. Já si ale Microsoft účet nechci zakládat a chci vytvořit offline účet. A to znamená, že tento počítač odpojíme od internetu. Jakmile jsme odpojili tento počítač od internetu, tak tady dáme šipku zpátky. Takže tady napíšeme svoje jméno, to znamená, že napíšu svoje jméno a dám další. Vytvořte heslo, tak tady dáme nějaké heslo. A budeme se odpovědět na bezpečnostní otázky. Tohle je moje oblíbená část, protože všude odklikám ne. Dobrý den. Všechno pro vás připravujeme. Tato akce může trvat několik minut. Skoro hotovo. A máme tedy Windows 10. Ano, přesně tak. Já teda první věc, co udělám, tak je to, že se připojím k internetu. Tak, jako další věc, co udělám, tak je to, že nainstaluju rozšíření pro VirtualBox, aby jsme nebyli zase v takhle hrozném malém rozlišení. Nevím, proč jsem je sám od sebe otevřel Edge, ale teď restartujeme počítač. A jsme zase zpátky na ploše. Já teda ještě počkám, než se načte ten hlavní panel a než se načte rozšíření pro VirtualBox. Mezitím, co se tady budeme čekat, tak já si myslím, že bych se pokusit vyhnout na hlavní panel a dát ty novinky za nimi vypnout a hledání, dát jenom ikonu hledání. Tady to sejít se hned, nebo co to je, to skryju, to tady nechci. Ještě poštu mohu odepnout, taky tady nepotřebuju mít. Nebo jí tady Windows chce nechat a nedovolí mi to odepnout. Odepnout z hlavního panelu. Podíváme se tady do skrytých ikon a vidíme, že tady rozšíření pro VirtualBox jede. Takže teď to můžu převnout na celou obrazovku. A máme to na celou obrazovku. Jako první věc, co udělám, tak tady půjdu teda do Windows nastavení. Tady dám systém. A tady měřítko hodím na 125%, aby to bylo trochu větší. A myslím si, že teď se můžeme pokusit na tomto Windowsu trochu pracovat. Takže já teda otevřu nejlepší prohlížeč všech dob a pokusím se Firefox vyhledat. Začít bez vašich dat, nepovolovat, nenechat. Pokračovat bez těchto údajů, nepovolovat,
odmítnout Microsoft ty Firefoxe. Již dokončit, no jo, pořád. A kde ten Firefox je, měl si stáhnout. Webový prohlížeč. Já nestáhnu Chrome. Google Chrome setup. Ano. Zavřít Edge. A průzkumný soubodu ten teď taky nepotřebuju. Takže teď tady máme dvě instalace. Jedno z toho je Google Chrome a ten a to druhý je Firefox. Takže počkáme, než se nám stáhnou obě dvě věci. Chcete připnout Firefox na hlavní panel? Ano. A ještě já tady si vyhledám v lupě. Já nechci Microsoft 365. Já chci Microsoft Store. Ano, Microsoft Store, ano, správně, přesně tak. Dáme připnout na hlavní panel. Super, tak. Google Chrome. Nepřihlašovat se. Tak dáme Google samozřejmě. Přeskočit. A můžeme Google Chrome zavřít. A máme tady Firefox, tak. A nechci nic importovat z jiného prohlížeče a chci nastavit Firefox jako výchozí prohlížeč. Takže uložit a pokračovat. Přeskočit tento krok. Začít prohlížet, tak. A teď, pokud mi to dovolíš, tak já bych nešel do nastavení rád. Opět tento kus videa přeskočím. Tohle je zatím všechno. Ještě nám tady ještě chybí jedna věc, ale tu sem teď dojdu přidat. Tak, máme to tady. Takže hodím to sem. A ještě teda připnu Google Chrome na hlavní panel. A teď to máme kompletní. Takže pokud se vám to video líbilo, tak můžete dát like, odběr, komentář. Pokud máte nějaké otázky, tak můžete napsat do komentářů a já vám třeba odpovím. A zatím čau!